Strana 3, plný trojuhelník, cvičení 2. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Spočítat. Máme příklady. No a vy můžete buď počítat z paměti v hlavě. A kdo to dokáže, tak je kabrňák. Ale já si pro jistotu ještě vezmu na pomoc do počítadlo. A uděláme takovou hru. Já řeknu příklad. Vy se to snažte vypočítat dřív než já a já vám potom ukážu, jaký je správný výsledek. Tak, první příklad. Jedna a dvě. Jedna a k tomu dvě. A Matýsek mi řekne, kolik to je. Jedna a dvě rovná se tři. Druhý příklad. Jedna a jedna. Jedna a jedna. Matýsek mi řekne, jedna a jedna rovná se dvě. Třetí příklad. Dvě a jedna. Dvě a jedna. Matýsek mi řekne, dvě a jedna rovná se tři. Kdo jste to měl aspoň stejně rychle jako já? Hmm, dobrý. Tak a teďka příklady na odčítání. Tady musí být bez nebo minus. Tři bez dvou. Tři. A Matýsek Dvě vezme, kolik mu tady zbylo? Jedna. Tři bez dvou rovná se jedna. Další. Dvě bez jedné. Dvě. Bez jedné. Rovná se jedna. Dvě bez jedné rovná se jedna. Další příklad. Tři bez jedné. Tři. Bez jedné. A co se mi sem vejde? Dvě. Tři bez jedné rovná se dvě. Vrátíme se do cvičení a zapíšeme výsledky. Tak, jak jsme to vypočítali? 1 a 2 rovná se 3. 1 a 1 rovná se 2. 2 a 1 rovná se 3. 3 bez 2 rovná se 1. 2 bez 1 rovná se 1. 3 bez 1 rovná se 2. Počítali jste s pamětí? Tak to je bezvadný. To je to nejlepší.